Sledujeme přípravu záběru z natáčení dobrodružného amerického filmu Motýlek. Herec připraven. Režisér Franklin Schaffner čeká na světlo. Ticho. Kamera. Filmoví podnikatelé se lačně chopili ojedinělého námětu, který jim poskytl Henri Charrière svým autobiografickým románem Motýlek. V titulní roli chlapsky odvážný Steve McQueen, Dustin Hoffman v roli jeho partnera. Motýlek, přezdívka muže odsouzeného na galeje, jehož fanatickou touhu po svobodě nezlomí ani ty nejkrutější tresty. And I'll underwrite any estate you care to arrange. Done. Není blíž k peklu, než na ďábelských ostrovech. A z pekla není úniku. Welcome to the penal colony of French Guiana. Hey! Ho! Whose prisoners you are. Get going! And from which there is no escape. How much would it cost? $3,000 in advance, which you pay to me, and I pay to Pascal, who provides everything. You double-cross me, I'll kill you. How much you charge to send this one as far as Panama? A přece Motýlek nemyslí na nic jiného, než na útěk. To you. You are just as much dead as you are alive. Stovky dní v bunkru oslabí tělo a podlomí zdraví. Neoslabí však touhu po volnosti. What do you think? Did he make it or didn't he? Oh, I say his chances are very poor, wouldn't you? I krátká údobí svobody jsou bohatou odměnou za dlouhé strádání. Steve McQueen a Dustin Hoffman představují dvojici tak odlišnou vzhledem i charakterem. Jedno však mají společné. Touhu po svobodě. Vynikající a populární Steve McQueen má všechny předpoklady, aby v roli Motýlka naplnil beze zbytku čtenářovu i divákovu představu o slavném románovém Motýlku. Dobrodružné příběhy Charrièrova hrdiny ožívají na širokém i 70 mm plátně v americkém barevném filmu Motýlek.